tady obděláme Staněk a... Hodík Dyro. Poslouchej se, prosím. A budeme hrát fackovací challenge. Byl 2. A jdu toho. A já budu mít 2 ASD. A musíme pevně zjistit ovládání, takže... Já budu mít asi tohle, ale ne. Jo. A ještě budu střílet, s tímhle budu střílet. Počkej, páč, máš tam ruku. se střílí, ale... Takže počkej. Já budu mít tohle nebo tohle. Je to zapojený? Jo. Bacha. Kde než tady? Jsem že tady, P2, dáme tady. Continue. A dřív spadne, jo? Tam máš i životy, takže dáme tuhle mapu, ne? Tuhle, tady je naše dobrá. Mám tady 2, jo? Já budu ten modrý, Honzik bude tenhle a já bych si chtěl dát dvojitý a Honzíkovi, aby to bylo fajn taky dvojitý. Ale počkej. Každý si něco vybere, já si dám nůž. Co si dáš ty? Já si vyberu. Počkej, já budu tenhle. Tyhle. Tohle budu tenhle. Počkej. Chci si dát tady. Jo, aha. Já mám meč, co máš ty? Já si ještě tady něco nastavím. Já si dám. Takže už se blíží 4 den. Takže červenou. Tady. Já mám takový maskovaný Santa. Style. Tak počkej, ještě nic. Jo, počkej. Musíme... Počkej, já jsem modrej. To je jedno. Tak jo, já jsem ten. A já chtěl Počkej. meč. Na čem se střílí? Hele, tam je otazník, ještě to nevím. Počkej. Já vím, že nějak kde je z. Ale tím já dělám tohle a tímhle. Ty sekáš. Takže já tady tím. Já cílem A já? Počkej, nech mě ještě. Já si musím zjistit, Počkejte, lidi. Oni už si poslouchnout, že tady ta kamera tak. Jako aby tam nebyla vidět tvoje ruka. Nebo aby viděli ty lidi na Je to dobrý? Jo, lidi uvidíte. Tak? Zase? Jo, ty jsi jednou umřel. Ty jsi tamhle. Ty stříliště. Že. A já to. Já že. Takže jdeme. Po sebe. Hej. Jo. Tak počka. Ne, musíš tady jít, až nám vypíší životy. A počkej, já tady vezmu překvapení. Dašník! Co máme si dělat s dašníkem? Tohle je nahoře, jako tady tě. Neudíte. Tady máš ty. Ty hajzle. Ale já už mám jenom... Honziku, co to děláš zase? Je tam čtvrka. Ale proč to tam děláš? Ty to furt hází, to neplatí. Ale dvojitý pistolky mám. Tak pojď sem, hajzle. Počkej, já nic nemůžu dělat. Já už je. Ty hajzle, je to už otrasilo? Ne. Nemůžeš, já tohle si vezmu. Ale bude jako vtakáno. To já musím, protože musím být blbý meč. Protože jsem ti ho nastavil. To je pravdí. Ty vole, já už jsem byla tam, takže tě zabiju. Já zabil jsem tě. Au, to bylo. Myslím, že vyhrávám. 1 HPčko máš. Jau. Ty vole, máš ty jenom.
Ty si se mnou nebudeš za chvíle. Jo, tak myslím. Já oba dva jsou. A vedu o jeden. Jo, Mače, jedem. Pojď, já jdu. Jo. Tak tohle mě pobavilo. Tak máš nějaký ty trojky. Jo, tak Mače, pohoď. Tak ty vole. Jo, ale tady to si vezmu v pohodice. Habe jako tady, jo. Myslím, že vyhraju, Hans. Jo, tak ty sněl se chali jak hovno. A snajperka. To můžu být i neviditelný, jestli vím. Počkej, já zkusím, jestli můžu být neviditelný. Jo, jsem neviditelný. Rychle zneviditelný a dohaj. Ty tady je ten hajzl, ne? Tady je. Tak pojď. Jako... Takhle, jak jsem se tam na něj počítal. Tak pojď, no, tak Počkej, to musí vidět i lidi. Prosím, nebyl to jasný. Doufám, že hodně jste se ho zapamatovali, protože takhle už to. Dneska to musí vyhrát. Je takhle pringa. Ne, pringa, ne! Pringa! Tak, je to dobrý? Jo, je. Tak dneska si nastavím dobro, to tohle neplatilo. Počkej, dáme si, teď budu hodnej a dáme si, že teď nebudeme proti sobě, ale budeme proti zlým vojákům. My budeme dva? No, my budeme spolu a proti zlým vojákům si dáme, no? Jo. A co budeme dělat? Jako? No, musíme zabít ty zlý vojáky spolu. A fačky nebudou? Ne. Teď ne. No, koho první zabijou ty vojáci? Jo. Ty seš tenhle, že jo? Já ti změním to, abys mi byli oba dva tajný. Tak můžeme jít do toho asi. Tak jo, hele, nezabíjej hlavně mě, musíš ty vojáky, co tady budou padat za chvilku. Čím já 3? No to vedle tohoto, já střílem to. Je. Tady kde jsou ty vojáci? Ježiši, to mělo být moje. Tak asi proti sobě. Tak pojď hajzla. Ježiši, to mělo být moje. Tak pojď, no. To se máš meč, co? No, já to. Tak máš svůj. Ty jsi nasral. Ty, co to máš zase začít, ty vole? Hej, já půjdu jenom dozadu. Ne, počkej, ty umřel. Tady máš ty hajzly. A mě to střílí sama. Pojď. To neplatí. Mě to střílelo sama. Ty hajzlu. To si nemá se mnou zakázat. Jo, ne, on má ty bomby zase, to neklo. Ale takhle vyskočím a uvnu tvým bombám. Takhle maličko tu polech tam. Takhle maličko. Hele, musím zabíjet asi, co? Ty musíš nábojů, Hanziku. Ale tohle si vezmu a hodím tam na tebe raketomé. Ty vole. Teď tady zabije, jo, ale si se vzemu. Tak tohle byla úplata. Tohle nemůžeme dělat. Tohle nemůžeme dělat. Ninja to je super. Neprkej, to je pevně. Jo, tak to si nemá se mnou zakázat. Takhle dozadu, jako ninja opravdicky, nemůžeš střílet. Ajaj, tyhle. Tak pojď. Dobře jsem tě dal. Byli to stoplý. Ne, to je, jo, aha, to bylo na týmy, ono je to jiný, já vím, to je tohle. To je to, teď jsme spolu proti těm. Takže dáme, já bych dal tuhle, tahle je nejlepší. Necháme si tohle. Já bych si dal možná ty lepší, tyhle, ty jsou dobrý, ne? Tak. Tak
necháme to, nemusíme dobrý zbraně. Já už jsem si je dali. Ne, brokovky tam nejsou, tam jsou jenom lehký pistole. Tam jsou jenom tyhle. Já si dám tuhle. Ne, to dáváš mě. Vrať mi zpátky tamto. Tohle? No. Ty máš tady. Připrav se. Můžeme? Já. A jedem. nesmíš do mě střílet. Jo, musíme, ne, aha, takže to je ve dvojce až. Tady jsme proti sobě a musíme zabíjat vlajky a musíme do sebe střílet. Takže pojď, tady ta vlajka bude moje hajzle. Ne! To je hajzlové, vole. Opilí! Ty vole, to ne. Tady si hajzlo. Jo, to bude moje. Počkej, tak to musíš do mě jako hajzl. Jo! Mám vlajku! Jo! Tady není o tom kolik. Kde? Jo, já přežiju. Ale já jak vyhrávám, Honza, tady házecí noži tě zabijou hned. Ty vole, on se může znevidit, ale neudělal to tak. Hej, počkej, piči, ale jo, já jsem tady. Ahoj! Můj raketomet tě dostal. Počkej, tady vážina. Dobře jsem to fest. Ahoj Honziku, jenom ti tady něco pošlu. A mně už se to vybilo, vole. To nekle, vole. A ty si spadnul sám, já tady zabiju další tohle. Ne, to je moje. Ani na to nemysli, ale hajzí. Jau. Ty vole, to je hajzí. Ty vrečka! Ale já tady přežiju. Jau. Ty hajzl. Já skáču, chci být jako pták. Ty jsi nějak spadl, Honzo. Dobře! Jo! Ale už je tady to jediné životy, ale na to. Ale počkej, mě to jde dopředu samo. Ne! Honziku, mě to samo zase střílí, ty máš běkovku, to nekla. A já ji mám, já ji mám, ale už ji nemám, protože se nevybuju. Musím nějak spadnout dolů. Ty, hajzle! Takže se to nepozakázat! Tak ne, tohle ne. Já ti dám nějaký pačnu, hajzle. Tohle teda ne. Ne. Hele, Honziku, myslím, že tady ten retačák ti trošku polechtá. Kde jsi? Tady jsi. Ahoj. Pojď. A hajzl. Jo! Mám 4 vlajky, ty máš 0. Ale já tady ten, s tím ti trošku takhle polechtám. Takhle ti trošku polechtám. Teď už to by... Tobě se nebyla pistol. Jau. Já chci to překvapení. Ne, ty... Já jsem přešel. Ne, moje překvapení. To je moje. Já ho chci. Jo. Počkej, ty ho máš. Nevím, já jsem to. Já to přežil a mám další vlajku. Ne. Prosím, dálej. Macka. Takhle to neši. Tak, kamery jsme. Já se podívám, jestli to je vidět. Bude tam vidět ty zuby. Tady ta moje ručička taková. Nesmíš se zpívat. Takže Hotik si sedí na židli, Páťa se naseje vedle a takhle vole. Tak, otočte. Kolik nahráváme minut? 14. Tak já už bych to asi stopnul. Tak, Ukončil doufám, teda. že dejte like a doufám, že se vám líbilo tohle video.